Dneska zápas doma tady v Plzni, jaký to bylo pro tebe zase se vrátit takhle na domácí palubovku a zahrát si tady před divákama? Tak bylo to hezký, byl to pro mě první zápas za muže Ečko reprezentace vlastně, hrál jsem jednou jenom za 21 a po 4 letech jsem se vrátil i na plzeňskou palubovku. Měl jsi nějaký kamarády tady, co bys je chtěl třeba i pozdravit, protože chceme tohle video udělat trošku veselější? Tak určitě tady byli kamarádi, hlavně kluci z Lochotína, přišel táta, máma, přítelkyně, i spoustu známých, co lidi vesměs, co se kolem futsalu motají. No. Jak teďka v Plzni? Ty samozřejmě jsi přestoupil, všichni už to ví, bylo to velmi medializovaný. Jsi rád, že jsi zpátky v Plzni? Takhle. Samozřejmě, tak kdybych nebyl rád, tak sem nejdu. Já v Plzni jsem vyrůstal, od malička tady bydlím, takže jsem šťastný, že se tady futsal takhle posunul a dělá se to tady v takových podmínkách a já můžu být přítomen. Teďka zápasu s Turkama, jak bys to zhodnotil, ten zápas, protože samozřejmě nějakým způsobem se o nich něco vědělo a jak to myslí, jak to vidíš ty? Tak oni jsou nepříjemný soupeř, umí dobře s balonem, jeden na jednoho, tam 2-3 hráči, jeden na jednoho výborně. Důrazně hrajou hodně, pomáhají si rukama, ale mají problémy trochu s taktikou, což jsme využili hlavně při standardkách, že jsme si pomohli nějakými góly i ten první zápas i dneska. Škoda dneska toho gólu zbytečného, co jsme tam dostali zrovna, já s Noučem jsme tam propadli trochu, ale hlavně, že jsme vyhráli, jo. Bylo to relativně v klidu ten konec. Vnouče 3x nahrál ve svém prvním zápase a v posledním gólem na 4-1 jste si dali trošku jakou plzeňskou souhru. Jste možná zkusili první taktiky na zápasy. Spolu si zahrajete dobře, že? Protože se znáte. Jo, my jsme spolu hráli už tenkrát, když jsem tady byl a vnouče hledá ve všech situacích, vidí do super, radši přihraje, než dá gól a já jsem tam nabíhal, já jsem věděl, že mi to dá přesně a dopadlo to dobře. A ještě poslední otázka, asi si zaznamenal bublinu na Facebooku, která proběhla na tvoje jméno a asi si sledoval ty komentáře, co tam proběhly, který se ti líbily nejvíc, nebo od koho by tam asi byl ten nejlepší, nejoriginálnější komentář? Tak teďka rychle jedině vzpomenu na Luboše Lávičku, napsal tam, že budu muset asi běhat, tak asi ten, protože takže, měl pravdu. Takže ten asi byl ten pravdivý a ten originální. Super. A samozřejmě ještě budeme rozhodovat, který to bublina bude, uděláme nějaký společný rozhovor. Něco k fanouškům dneska? Dneska tak ti, co přišli, tak super, že jo, ale čekal jsem jich trochu víc, bohužel, ale ti, co přišli, tak jim děkuju.